Když se pokoušíte něco změnit, musíte začít od základu. Zvlášť pokud chcete, aby tu změnu zaznamenal klient, aby ta změna byla trvalá. A to je přesně to, co se my v České pojišťovně jako lídr českého pojišťovacího trhu musíme snažit dělat každý den. Proto jsme omladili reklamu, proto zjednodušujeme produkty, proto zrychlujeme služby a představujeme služby, které doposud na trhu nebyly. Prostě snažíme se, aby každé to setkání, které se děje mezi náma a klientem, bylo výrazně lepší než očekávání klienta. Pobočky České pojišťovny navštíví každý rok 2 miliony zákazníků. Uvědomili jsme si, že těmto zákazníkům je třeba nabídnout něco víc než jen přepážku. Od architektonického konceptu a designu interiéru jsme požadovali moderní řešení, rychlost při odbavení a samozřejmě funkčnost, aby za vším bylo cítit, kam směřuje nová Česká. Je vzrušující navazovat na tradici 185 let České pojišťovny a na základě téhle tradice budovat něco, co je relevantní v 21. století. Ať už jsou to nové technologie, nové produkty, prostě snažit se, aby Česká pojišťovna i nadále mohla být partnerem na celý život pro každého z našich klientů. Když někam vstupujete, první dojem je vždycky zásadní. Pohodlý a příjemný uvolněný pocit našich klientů je pro nás samozřejmostí a klademe na něj velký důraz. Tento komfort prostupuje celým prostorem pobočky a tak i čekání může být pro jednou příjemné. Je skvělé, když přijde zákazník s dětmi a ví, že se v naší pobočce o ně nemusí starat v momentě, kdy potřebuje něco řešit. Využíváme současných moderních technologií, abychom zákazníkům mohli vizuálně a interaktivně představit všechny potřebné informace o produktech a ulehčili jim tak orientaci v našich nabídkách. Já si myslím, že celá relax zóna je opravdu skvělý nápad. Na pobočce pomáhá vytvářet atmosféru, která dodává pocit klidu. Z lidí není cítit netrpělivost, naopak jsou uvolnění. No a nám se pracuje v takovém prostředí samozřejmě lépe. Ne vždy potřebují klienti využít přepážku a služeb zaměstnanců na pobočce. Samoobslužná zóna jim pomáhá vyřešit veškeré požadavky a dotazy, aniž by museli čekat. K dispozici jim je i online asistence přes webovou kameru. Náš zákaznický servis je nastaven tak, že se klienti nemusí opravdu o nic starat. Podobně jako v kvalitní restauraci, je o ně postaráno od momentu, kdy vstoupí na pobočku, až po moment, kdy se o ně postarají naši specialisti. Nové prostory naší pobočky úplně předčily moje očekávání a myslím, že i většiny mých kolegů. Já doufám, že se tady bude klientům líbit a budou se tu cítit skvěle. Stejně jako já. Česká pojišťovna. Pomáháme vám jít dál.